Tak, dámy a pánové, já mám celkem unikátní možnost, asi jako jediný, že já jsem tady v koalici, v Praze v opozici, Pirátská strana to má zrcadlově opačně, ta je tady v opozici, v Praze v koalici, takže už se nemusí za nic schovávat. Já doplním to, co říkal Petr Dolínek, a já to ještě rozšířím. Tak ta předchozí koalice v Praze snížila to zadlužení z 30 miliard na 19. Praha má nejnižší zadlužení v poměru k příjmům za posledních 20 let. I přesto, že vás pan primátor v Otázkách Václava Moravce řekne, že Praha je značně zadlužená, tak jak řekl Petr Dolínek, ani koruna nejde na to zadlužení, kromě té dluhové služby, na snížení zadlužení, ani koruna. A když se bavíme o rozpočtu, já jsem se ptal právě na ty některé věci. Já vím, že jste to převzali před dvěma měsícema. Jaké jsou priority v oblasti investic? Nula. Jaké jsou priority v oblasti úspor na provozních výdajích? Nula. Nula. Jediné, co jsme se mi dozvěděli jako opoziční zastupitel, je 13 miliard, že jde do rezervy a že se to potom rozpustí v příštím roce. Jo? Takže prosím pěkně, to, co vy tady říkáte, a já neříkám, že třeba někdy nemáte kus pravdy, tak se tím aspoň sami říďte, že už nejste jenom v opozici, už jste i někde v koalici a jste v koalici v hlavním městě. Děkuju. Tak, pan poslanec Nacher. Tak, a nyní... Tak, já doufám, že naposled, ale já musím reagovat. Zaprvé, já si vážím kolegu Výborného, ale tak nechá na nás, o čem tady mluvíme. Vy taky občas mluvíte úplně mimo, Když tady prohrajete hlasování, tak tady stěžujete u mikrofonu, my to musíme sníst. Já bych měl přednostní právo, tak jsem tady každých 5 minut, abych na něco reagoval a taky vám nekomentuju, jaké argumenty používáte. Já se omlouvám. Pokud jde o to, o čem mluvil kolega Michálek, no tady je krásně přesně vidět už ta nová politika, jo? Všimněte si toho. Předchozí koalice v Praze byla složena ANO, ČSSD a trojkoalice. Ale on tady při tom popisu, podívejte se, toho stenozáznamu je, že rozpočet předchozí připravila jenom ANO a ČSSD. Proč pak? No protože současní Piráti mají v koalici i polovinu bývalého klubu z trojkoalice, takže tam ta kontinuita je, ne že není. To je jenom pro ty, kteří neznají situaci v Praze. A jinak vy jste měli 3 možnosti. On to říkal Ivan Pilný, bývalý ministr financí, celkem jasně. Měli jste 3 možnosti, které jsou legitimní a myslím si, že ministryně financí to potvrdí. Vy můžete buď přijmout ten původní rozpočet a říct, že jste to nestihli, nebo udělat nějaké nové věci, to jsou nějaké nové priority, někde škrtnout, někde přidat a podobně, anebo jít podle rozpočtového provizoria. Takhle jsme to udělali my v roce 2014. To jsou čisté varianty. To, co se udělalo, právě byla taková ta mezivarianta, která je prostě hloupá v tom, že tam, kde se to bude hodit, tak se řekne, je to rozpočet předchozí, kde se to hodit nebude, jak se řekne, to jsme už vylepšili my. O tom se tady bavíme. Děkuju. Tak, nyní...